člověk, který řekne na začátku košpár místo kašpár a ještě vyjme hentku. Takže děcka. Pojďme si to trošku užít. Zpestříme si to. Tak se postavte všichni a budeme pleskat do rytmu. Jdem. Vážení hosté, děkujeme, že jste přišli, rádi jsme s vámi trávili dnešní večer, ale ten ještě nekončí, ještě bude hrát James Band. Dovolte mi, abychom si s vámi tady, jak tady stojíme, přitukli a popřáli další novou sezónu, hezký nový rok a příští rok.
rok máme 30. narozeniny, příští rok po 30. Takže na zdraví. A nyní je pauza.